Chlupatý dítě by nikdo nechtěl mít. Ahoj, já jsem Aki a vítám se z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Fashion Ugly, kdy se budeme snažit být nejošklivější na celém serveru. Já si myslím, že se nám to povede. Máme tady no. Iris, tak to je vaj. Ono právě se stačí jenom kouknout na Iris a já... Už víme, kdo už, to vyhrál. Jo, pravda, pravda. A ta nám zase dá. Ježíš Maria, dobrá, takže... Téma je, že musíme být velmi chlupatí. Velmi chlupatí, okej. Okay. Už teďka nevím, co si dám na hlavu, na tož, abych věděla... Dáme si... Ne, budeme hodně dát do žluta. Ježíš, já nevím. Co nejvíc chlup, tady nic není, jdem se podívat tamhle, co je tady, tady jsou obličeje, ale jo, tamhle vidím, přesně, vidíte to, k čemu jdu? Přesně k tomuhle tomu. Přesně k tomuhle tomu jdu. Ještě ta mapička je rozstavila, ale to tam dávat Maki, nebudu. No. Každý z těch věcí, co tady jsou, tak jsou udělaný, aby to mělo co nejvíc chlupů na sobě. Ježišmarja. Já si dám nakonec možná veverku. To je fakt divný. Veverku? Kurňa, to je tak divný. Nebo takovouhle Ježiště, no. Ježišmarja, se musím klikat. Počkej, kde seš ty, dečko? Já u hlav. U hlav? Ty sluchátka nejsou vidět? Mhm. Já zatím jakože, no jak to říct, zatím jsem v opice. A možná dám pryč zatím i ty vlasy. Koukej na mě, jak jsem chlupatej. A hlavně to tvoje tričko, I love moms. No nasi, já to tam taky dal, že jo. Bože můj, no nic, očividně hodně lidí si dává to tvoje, takže já budu muset najít něco, co není tvoje. Budeme fakt chlupatý. Chlupatý? Co když bychom byli vymakaný? A to je divný, to chlupatý bylo hezčí. No právě, musíš být ošklivá. Tohle chlupatý bylo rozhodně, jo, já mám teďka oboje, co? Tak tohle, jo, tohle ideál. Očividně, jo, pravda, já mám musím být ošklivá, sakra, na to vždycky Maki, zapomínám. Zapomínal jsi na to, co? Já to věděl. Jo, to je bídný. Já většinou dělám spíš jako roztomilý, no. Že jsme tomu dali jiný nohy. Jo, dobrý. Teď já jsem taková opico pták. No, dobrý, sem nejdu. A ještě se tam zkouknem na skiny, kdy možná bychom ještě něco tam mohli... Vidíte, tady ještě můžete mít tady ocásky, ale já ocas mám jakože pak hodně velký. Takže nic, tady se koukrem, tady jsou různý ty partikly, to asi jako ne. A Maki, jinak když to, že to znělo hrozně divně, že co teďko řekla, ale okej. Okay. Nevím, co jsem teďka řekla, ale dobrý. Možná dobře. Možná jako jo, já jsem asi spokojená, já si víc jako vymýšlet nebudu. Vy jste všichni chlupatí, jakože to, ale já jsem taková jako roztomilá opičko orel? Nejseš náhodou roztomilé chlupatá? To rozhodně, mám krásné oči, koukejte na ty oči, ty jsou prostě boží. Do těch se zahledíte a zamilujete se to. Lidi si hodně tady dávali prostě, ježišmarad, čumte tady na tu hruč, to je taky divný. Já jsem oblečená, to je tričko, ale vypadá to, ježišmarad, tohleto. Ježišmarja, I love my pony. Tyhle ty nohy jsou taky ústý, ježišmarja. Já radši budu chlupatý zvíře, než kdyby měla být chlupatý člověk. Za 7 sekund se dozvíme, jak vypadá Venda a Iris. Tak já to musím odstranit, do hajzlu, no. Ne! Nestíhám. No tak nic. No tak uvidíš. něco mám, ale ne zas tak super asi. Až no, tak uvidíme, super, no. Nevadí. Momentálně teda scházíme ve škole. I kdy, no nevím, jestli to je dobře být ve škole chlupatý. To je fakt divný. Iris. Já jí dám 5, jo, mně se to líbí, jako, ne, já 4. Mně se nejlíbí, že růžový vlasy, ale 4. Já budu hodná, já jsem většinou hodná. Tady máme ten důkaz, že Iris je ta hnusná. Pravda, tady asi jako... Nic moc. Spíš jenom zarostlej týpek, takže dávám 2 za ty vlasy, že jako zarostlej jako směrem nahoru, tak budíš, ale jinak je jako v pohodě. Takže tak, kdo půjde teďka? Nevím, nějaká Lily, no taky nic moc. Lily, vypadá to, že tam nevidím nic moc chupy, trošku na hrudi, ale tohle je špatný. To je prostě tahle ta hvězda. No do prdele. Ahoj. Já si myslím, že... Chlupatý dítě by nikdo nechtěl mít, takže fakt chlupatý dítě a jako... Nelíbil se ti, jo? Ne, proč jsi zase oblíbil tyhle ty postavy, bože můj. Já nevím. Tohle je dobrý, až na ty vlasy, ty jsou divný, ale jinak, ježiš, ty nohy. Ježiš, a jo. No tak to mě
Ježišmarja, já, všichni dělají lidi, proč já ti dělala zvíře? Já nevím, proč jsi dělala zvíře, co to sakra je? Maky. No to je klopatý zvíře. Takhle vypadá reálně maky. Takovýhle má nohy. Vlastně tak. Já nevím, tak jako dělal. No aspoň někdo, konečně ještě tady někdo dělal zvíře. Tohle je divný. Já nevím, mně se to líbí. Mně ne. Mně ne. Jedno. Dal jsem jedničku. To vlastně, když se tak vezme, nám by se to nemělo líbit. My bychom měli být jako, že to je ošklivý. Jako jo, no, pravda. Je to jako matoucí, je to hodně matoucí. Tak schválně, kdo to teda vyhrál? To nevím, ale nějaký ucpanej nos. Teď si říkám, jestli se nám to náhodou neseklo. No, nevím, nějaký bugnutý to je, no. No, nějaký bugnutý, ano. Bohužel ta minulá hra byla seknutá, tak doufám, že tahle ta vyjde a nic se nám nesekne a uvidíme, jak to vypadalo a hlavně uvidíme vítěze. Bohužel minule jsme to neviděli, čekali jsme tam celku dlouho, ale bohužel nic. Takže tak. Mě hlavně štve to, že se nikdy nedozvíme, kdo byl teda první. No a to mě taky trošku jako mrzí, jako hodně mrzí, protože já byla fakt dobrá v opice s tím orangutanem. Ta byla hrozná. Ta byla dobrá. Ježišmera, co to teďka máme? Upřímně nevím, co si dám. Téma no sleep, jakože nespíš prostě. No právě. Takže já nevím, v pyžamu? Noční můra. Jak noční můra? Protože máš noční můru, proto nespíš. Ne, jakože jsi v pyžamu, ne, asi. Nevím, tak každý to může považovat jako za něco jiného, že jo? Jo. No, víš? Zajímavé, uvidíme. Hello Kitty, to je divný. To je mega divný. Já budem Hello Kitty, Hello Kitty je dobrá. Maxi bude. Počkej, kde seš ty? Já u... No, tady u oblečení. Jo, ha, já mám na sobě tuhletu kitty. Já mám růžovou. Ježišmarja. Tady už by to asi chtělo už obličej, protože se tomu asi nevyhnu, takže musím jít tamhle na... Zase krásně, zase snažím o to, být hezká. Jo, kašle na to. Ty mě tady kazíš, jo, a vidíte, ale noční mura, to by šlo, ne, že jsem vyděšená, ještě ty vlasy nějaký, by chtělo. Nějaký rozježený, což tady, jo, tyhle ty žlutý, ale dáme si, duši diví, že jsme jako zešedivěli, možná, ne, tohle necháme. Maky zešedivěla. Necháme to takhle, a ještě se tady kouknem samozřejmě, jestli tady něco není, něco nějaký špíček, který by se mi jako líbil, jo, hej, vidíte, jo. Dobrý. Tohle je dobrý. Ještě něco tady máme. Já si myslím, že jsem ideál. Nevím proč, ale tady, když hrajem tohleto, tak mi to netrvá takovou dobu, jako když hrajem klasický, jakože klasický Fashion Famous, kdy musíte být jako krásný, ale tady, jak musíte být ošklivý, tak vlastně vám je to jedno, co tam dáte, takže se nad tím nemusíte tolik zaobírat. A abyste chopili teda, co jsem tím zamýšlela já. Takže jsem spala. Probudila jsem se kvůli tomu, že jsem měla nějakou noční můru, jo? Můžete všimnout, že mám teda nějakou trávu pod sebou, jakože jsem někde stála a něco mě chytá a já jsem vyděšená. Jestli to takhle ostatní pochopí, to nevím. Já to beru takhle. Vy už to víte taky, jak jsem to myslela a necháme se překvapit. A vlastně já už tady můžu čekat těch 50 sekund, vlastně skoro minutu, vlastně skoro 2 minuty jsem nic nedělala. To je hrozný. Tohle se mi začíná líbit. Jako fakt? A ne, že ne, nejsem si jistá, ale dole jsem myslím, že měla méně hvězdiček než u té první hry. Se budu se podívat pak do záznamu, protože tam podle mě nebylo 45 hvězdiček, takže možná jsem zvítězila minule. Nebo měla jsem hodně hvězdiček. Sakra. Určitě ne. Možná ne, možná jo. Jak si zatím vedeš ty, Vendo? Jako dobrý, no. Já už mám víceméně jako asi všechno. Ano. No, já mám asi všechno. Jo. Asi všechno. Ideálka. Tak úplně přesně na čas jsem to dal. To je správně, velice správně. Teď jsem trošku zvědavá, co budu mít ostatní. Koukám, že tady taky někdo zase škola, tak doufám, že se to tentokrát nesekne, prosím. No, ne asi, prosím. Je docela hustý, že každý tři... co tam jako jsou vylosovaní, tak můžu dát nějaký ten zlatý bzučák, nebo co to jo, je. Jo, pravda. Upřímně, tohle se mi nelíbí. To je taky takový jako divný, že je to obyčejný. Obyčejný a vypadá to celkem dobře, krom toho obliče, ale jako není to nic, co by vás to... Co to je? Tohle je dobrý. Teda teďka nevím, ten obliče. No, ale vylekala se, hej top, já se tady musím taky, jo, budu tady brečet, tady přesně vidíte, tady budem brečet, ale pak to budeme muset dát stop. Já si to vykašlu.
co tohleto? To vůbec s tím nesouvisí. Vůbec nesouvisí, takže dostane jedničku. No, taky dávám jedničku. Ta první holka to měla lepší, to jsem jí měla dát sakra dvojku. Tohle je velice špatný, koho bude mít teďka? Venda. Já žepe. Moc. Mám mobil. No, taky mám jako za sebou monstrum. Jo, dobrý, tak myslím si, že moje hvězdičky byly dostačující. To jsem trošku kukýsek, ježiš. Kolik jsi tam dala? Neřeknu, a nebo takže je dvě. Ne. Jo, očividně kukýsek hraje, tak to dáme něco jako Vendovým. Takže jako si dala tři. A hraje. Jo. Takže dostaneš jednu. Cože, já to budu jít fakt dobrý. No tak tady to nic. To je hrozný. Tady se očividně někdo připojil a už to nestihnul. Co je tohleto? No, že jsem se ty, probužil. Takže kopíruješ Iris. Ne, žádný kopíruju Iris. Jo. Ne. Takže dostaneš jednu. Tak co to je? Dostaneš jedničku. Tak. Tak tohle taky kopírování Iris. Jo. A tohle je roztomilý. Bohužel. Musíme to být všichni. No tak ono to bylo, tohle je roztomilý, to musím uznat, dávám pětku jako předtím, že Iris brečela a byla vyděšená, tady je to roztomilý, že se probudila dívka, takže dostáváš čtyřku. Tak něco pak se dovej, kdo to z vás vyhrál. Teď to není seklý, takže díky bohu. Iris. 21. Ty krása. Všude ty postele, tyjo. Ty jak to dobře, ale... To jo, když máme Vendu tady, takže seš na čtvrtém místě. Jo. A Iris to taky píše, Maki mě skopírovala. Cože? Jak jako? Okej, okay, tak teď je. Vendu. Mě vždycky úplně zmatne to, jak je to tady strašně rychlý. Co si dáme na sebe? Hnusného klauna udělej. Hnusného klauna, super. Tak já si myslím, že dle mého všichni klauni jsou hnusný, protože to je fakt děsivý obecně. A očividně bych asi tady mohla dát klidně krvačného klauna z Mekáče. To, a ne? Já si myslím, že to bylo dobrý. Ještě jenom tu hlavu někde najít, to nevím, zda najdeme, ale bylo by to jako fajn, nebo aspoň něco do toho stylu, což už vidím tady přesně. Tady, jo, vidíte to přesně, krása. I když, možná by se mi tam líbilo spíš toho, jo. Teďka jsme tam zkombinovali dvě masky dohromady, ale myslím si, že to vypadá velmi epicky. Teďka už by to chtělo jenom něco na hlavu. Nejlépe, nevím, vlastně se mi na to jako nehoděj. Nebo po případě, kdyby se tam jako našli. Můžeme to zkombinovat s tím, jo, počkej. Tak to necháme bílý, Já nevím, co jako přímo jako obarvu, jo, a barvu oboje dvoje, tak to necháme takhle. Ještě něco, tady jste mohli být gejša, to jako ne. Ještě něco mi tady chybí, co se mi fakt jako extrémně líbí, takže pokaždý, když máte tu novou hru, takže se vám to tady změní ty oblečení úplně, jako jo, že to, všechny. Jo, je to totálně něco jinýho. Takže fajn, že vlastně pokaždý tam máte úplně jiný oblečení k tý daný, k tomu danému prostě co... Kategorii. Jo, přesně k tý daný kategorii, nemohla jsem najít to. A dáme to ještě. Že jsme vylezli jako překvápko. Jo. Co? Dobrý. No, na nic uvidíš. Samozřejmě. Začínáš se bát. Dáme, že budem vyšší. Jo. Já to už. Budem vysoký. Jsme vysoký. Vysocí jsme. A obličej dávat to rozhodně nebudu, protože myslím si, že jich mám jako dost jako obličejů. Takže já jsem hotová, takže minutu opět budu čekat. Trošku mi to připomíná tehle ten obličej s těma modrejma očima. Trošku taková, kdyby to byla maska na nějaký paně nebo něco takového. Ještě taková typ jako hudba, kde tady prostě týpek píská, jo. Prostě píská. Jo, ještě by se mi celkem líbilo, ale to já už mám jako přeplácaný. Něco, kde bych měla v ruce. Jakože nějakou sekiru nebo takhle, to by se mi ještě líbilo. Sekiru. Jakože, vyskočila jsem a no, chápeme se, dobře, tak ne. Ale to jsem bohužel neviděla, ale vím, že to tady někde je, nebo respektive v nějakým tom daným daný tý, tak to tam je. Ještě 20 sekund, já už to teda jenom dodělávám teda, no. Dobrá, já jsem si už našla jednu zbraň, nebo respektive bych mohla mít i tohle. Tak tohle nechám. No tam dvě věci, nevím, zda mi to teda jako zůstane při tom, ale myslím si, že až tam přijdu a zmáčknu to, tak to bude dobrý. Dobře, tak jsem docela zvědavý, co jsi asi vymyslela. Vůbec se nedivím. Počkej,
My jsme vlastně na záchodkách. Proč jsme se krali na záchodech? Já nevím. Jsem krabice na záchodu, jo? Je, seš tam. Tam, jak se to používá? Nevím, to tam třeba máš někde vyobrazený. Golden, jo, jo, je to tam. Jo, tak tohle je dobrý. Dávám 4, nechávám si něco pro oči. Pojď si pro balónek. To by to je hrozný. Dobrý, tak ketchup mám u sebe, takže pak budeme stříkat po lidech. A tohle je hezký, tohle ne. To se mi nelíbí. Toto je 2, to je hezký. Ta postava se mi to nelíbí vůbec. Jo, já nevím, mně se nelíbí ten úsměv, že se jako fakt jenom jako usmívá chlapama sem. No, to taky, vůbec to k tobě nejde. Moc ne, moc ne. Cookie. Nedoprdele, co to je? Co to? To je jako co? Ten, no, ty vousy. Dávám 3, ale nevím, co to bylo. Zaskočilo mě to a jsem vykolejelená. Vykolejelená? Jo, vykolejelená. Tady máme roztomilýho klauna. Tohle je roztomilý. Já chtěla něco děsivýho. Okay, normální, myslím, že klaun je považován víc za děsivý, než že by to bylo roztomilý, protože to je děsivý. Ježíš Václave, zase vážně. Dostáváš 4. Proč? Že... Bum. Dobře, tak bum. Víme, že dostáváš 5, tohle je dobrý. Teda ne 4 za ty brejla. To má být k tomu. Ne, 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 ty byly hrozný. Ale no tak. Promiň. Tady očividně jako nehraje. Ani minulou hru nehrál, to jsem myslela jako, že to jako nestihl, nebo nestihla. A teďka jako prostě to. Čekám, když budu na řadě, takže pak vytáhnu ten ketchup. Je. Yeah. Makde. Ježiš, to je divný, jak chodíš s tou krabicí. Říká. Dobře, tak ne. Jak, No dobře. Takže máš tak jenom 4. Ježiš, co to je za obličej, sakra. O tom nevím, co si mám myslet, takže za 3. Golden button ode mě teda nikdo nedostal. Ten jsem měl dostat já. Sorry. Sorry, třeba příště. Ale uvidíme, kdo zvítězil. Jsem tam. Bože můj. Ale jinak jako dobrý si myslím, teda seš fakt divný clown, prostě takový jak malý creeper, kdyby to byl, prostě jak je to sprclí dolů. Jo, no. No, já doufám, že se vám to líbilo. Tady to ukončíme, protože jsem si myslel, že tyhle ty 3 outfity, které jsme dělali, tak jako asi už nic nepředčí. A já doufám, že... Jo, tak teďka máme taky dobrou kategorii, ale tu dělat nebudem. Ne. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.